Tamhle mi to sluší víc než tady. Pracuju tady, tamhle u toho stolu, kdybyste se chtěli podívat, mám tady ze všech největší monitor. Dělám tady převážně v Reactu, v Nextu, ale taky nějaký backend na AWS, v serverlessu. Převážně tady pracuju na tuhle z těch dvou startupech, který zatím ani jeden pořádně nevydělávají, ale... Ale jednou se to určitě přetrhne. Takže. Já dneska teda budu povídat o Nextu 13. Tuto je nějaký jakože oficiální obsah, který měli na svém blogu, když to vyšlo nějakého tady 25. nebo kolikátýho října. Je tam nějaká tady úplná app složka, se kterou budeme v budoucnu určitě pracovat. Nějaký nový turbopack, kterým se snaží nahradit webpack. Uvidíme, jak se jim to povede. Hezčí, novější, lepší Next Image, úplně nový Nextí fonty a jedna drobná změna v Next Linku. My to vezmeme přesně obráceně, takže půjdeme od spoda nahoru. Začnu ještě ale nějakýma drobnostma, jak už jsem říkal, vyšel teda 25.10. Měli kolem toho takovou velkou konferenci, všichni tam byli strašně nadšení, šťastní, měli krásný videa. Vyžaduje už úplně React 18, takže se 17 si ani neškrtnete, závisí to opravdu na těch nových kapičkách, které tam v tom Reactu jsou. Samozřejmě potřebuje aspoň Note 14, to taky vychází z Reactu, pokud se nepletu. A ukončili podporu starého krásného Internet Exploreru 11. To nás samozřejmě všechny strašně, strašně mrzí. Přejdeme tady k první věci, což je teda ten Next Link. Tam se udála jedna nepatrná změna, která ale dělá velký rozdíly. Dřív jsme vždycky potřebovali ten link používat ještě tady s tím anchor elementem, protože Next to takhle vyžadoval. V nový verzi už to nepotřebujeme. Můžeme psát rovnou text nebo cokoliv jiného, co tam potřebujeme. Když bychom chtěli náhodou použít nějakou vlastní komponentičku, která dělá nějaké hezké věci, třeba stylování nebo to tlačítko a takové věci, dřív jsme to používali zase tímhletím způsobem, obalovali jsme to komponentou a potřebovali jsme vždycky použít nějaký atribut passref. Tak a komponenta samozřejmě potom potřebovala ještě forward ref, aby to všechno spolu hrálo. V nový verzi to používáme pořád stejně, jediný co potřebujeme zase přidat další atribut a ten se jmenuje legacy behavior. Ten atribut můžeme použít, i kdybychom se chtěli vrátit k tomu původnímu způsobu, to znamená, kdybychom chtěli použít třeba to Ačko tady, tak sem přidám legacy behavior a bude mi to dál fungovat bez problémů. To vše, to bylo rychlý. Přejdeme teda k té nový feature, což jsou fonty. Ty jsou teda v betě, ale co jsem zkoušel, je to už docela použitelný a dělá to docela zajímavé věci. Je potřeba je teda nainstalovat zvlášť, je to další závislost, kterou si musíte do projektu doinstalovat. Podporují jak všechny Google fonty, tak i jakýkoliv vlastní, který máte u sebe na disku. To znamená, třeba když máte nějaký specifický subsety, tak je můžete naimportovat pomocí tohohle z toho. I když používám Google fonty, tak žádný request nejde na servery Google, všechny jsou self-hosty přímo v tom projektu, na kterém já to potřebuju a mám je k dispozici jenom pro sebe. Nejdou teda použít v souboru dokument, to je specifika Nextu, ale můžeme je použít v jakýkoliv komponentě. A zároveň dělají automatický preload, to si potom ukážeme, možná to tam asi nemám, to nevadí. Používá se to nějak takhle, jak vidíte v kódu, omlouvám se tím, co jsou vzadu, je to trošku menší, ale kdyby náhodou, tak vám to potom ukážu třeba osobně. Naimportuju si nějakou funkci, která se jmenuje podle toho fontu, to chci použít z toho balíčku, nakonfiguruji si ji, jak potřebuju a v tomhle tom objektu mám potom uložený nějaký properties, který používám jako třídy v té komponentě nebo v celé aplikaci, kde to chci použít. Co nám to vlastně vygeneruje? Tohle to celý je obsah toho objektu, to znamená, udělá to nějaký styl, který můžu použít, kde jsou font families a zároveň tu třídu, kterou, když to zase vrátím zpátky, jsem použil tady. A úplně teda na té druhé straně, tak tam je vidět to CSS, který to vygeneruje. Co mi přijde jako docela zajímavost, je teda, že to automaticky dělá fallback, ten font, aby zamezili layout shiftu, o tom vám tady povídeš tak máchal. A jako další zajímavost mi přišlo, že používají defaultně font display optional, kdežto minimálně já bych asi automaticky používal swap, protože jsem na to zvyklý. Zase to je jako
Dá. Tam potom ještě je ta vygenerovaná třída, kterou já použiju na nějaký ten prvek, pod kterým vlastně chci ty fonty používat. Podporuje to i CSS proměnné, to znamená, já si můžu uložit do nějaký svojí vlastní proměnný tu font family. Vygeneruje mi to zase nějakou další třídu, kterou já použiju na elementu a ta potom přidává tu proměnu. Důsledek toho je, že vlastně tohleto všechno je potom zaskoupovaný jenom na vnitřek toho elementu, na který jsem to použil. A můžeme tím pádem v různých částech aplikací používat různé fonty. Zároveň mají to optimalizovaný tak, že pokud bych tenhle ten font v této podobě použil třeba ve 20 komponentách různě na webu, tak to Next dělá jenom jednou. Nebude mi 20x stahovat stejný fonty, udělá to prostě jenom jednou a použijou se tam, kde budou potřeba. A když bych chtěl použít vlastní fonty, právě kvůli tomu, že potřebuju třeba nějaký specifický subset, nepotřebuju celou abecedu, nebo nepotřebuju tamhle azbuku, nebo řecký písmena a tak dále, a udělám si vlastní set jenom třeba pro český znaky, tak si můžu ty fonty použít lokálně, dám jim tam jenom cestu, pozor, ta cesta musí být relativně k té komponentě, ve které to používám. To znamená, není to třeba v public adresáři, jak jsme na to možná byli zvyklí doteďka. Opět si to můžu uložit třeba do nějaký proměnný a použiju to stejně jako předtím. Co mi to generuje? Vlastně úplně to samý. Tam žádná další změna není. Next nedělá ani žádný další optimalizaci těch fontů. Vůbec vlastně na ty soubory nešahá, takže tak, jak jemu dáte, tak on je použije. Opět používá automaticky font display optionu. A když bych to chtěl použít na celý vlastně HTML nebo body, jak jsme možná taky zvyklí, že prostě pro celý web máme jeden font, tak se na to musí trošičku hackem. Musí se mu to prostě předat do rootu přes takovejhle hack. A potom to používám vlastně jako proměnou, jak jsme taky v CSS normálně zvyklí. Tohle to je vlastně v custom app. A to je k fontům tuším vše. No. Přecházíme na next image, tam se udála vlastně jenom jedna změna, která na první pohled není úplně vidět, ale má veliký důsledky a hlavně dle mého názoru next image je konečně použitelná věc. Takhle to vypadalo dřív, když jsem chtěl použít jakýkoliv obrázek. Vygeneroval to strašné množství kódu. Je to zanořený bůh ví jak hluboko a přestylovat to, jak člověk potřebuje, bylo občas docela náročný. Takhle je to v nový podobě. Má to nativní lazy loading a nedělá to vlastně nic navíc. Můžu si s tím obrázkem potom pracovat podle sebe. Nějak mi to neháže klacky pod nohy, jako to bylo v tom předchozím případě. Za to vývojářům Nextu velice, velice děkuju. Potom přišli s úplně novou věcí, který říkají TurboPack. Chtějí tím nějakým způsobem nahradit ve svém vlastně Nextu interně WebPack. Jejich hlavní motivace samozřejmě je, že oni provozují i platformu Vercel, kde buildí hromadu projektů třeba i 100x denně a žere jim to vlastně procesorový čas a tím pádem i peníze. Ale mně se to zrovna dvakrát nelíbí v této chvíli. Kdybyste si to chtěli vyzkoušet, dělá se to tímhletím příkazem. Pracuje na tom vlastně Tobias Koppers, což je původní vývojář Webpacku. Tím pádem to znamená, že další vývoj Webpacku už nemusíme očekávat. V tuhle chvíli bohužel nepodporuje ani vlastní moduly Nextu. Zkoušel jsem to jak s tím imidžem, tak s těma fontama a v žádném případě se mi to úplně nepovedlo pořádně zbuildit. Nepodporuje to zatím ani produkční režim, umí to jenom ten vývojový. A co jsem zkoušel, tak oproti jim deklarovaným 700x rychlejšímu buildu, to u mě bylo jenom 3x. Nevím úplně, co dělám špatně. Další věc, co se mi na tom nelíbí, že to je další tool, který se tak nějak jakože objevil v tom javascriptovém ekosystému a tváří se, že je vlastně nejlepší ze všech, stejně jako těch dalších 10 před ním. Ano, zatím bych se mu vyhýbal vloukem. Byl bych radši, kdyby tohleto nebyl ten největší highlight jejich prezentace, která byla v tom říjnu,
A kdyby s ním přišli třeba o rok později, už v nějaký lepší, odladěnější variantě, byl bych mnohem radši. Takhle to bylo takový velice wow efektový. A dostáváme se k té nejzajímavější části, což je ta magická app složka, která je teda taky v betě, ale oproti třeba TurboPacku je už docela použitelná. Je to vlastně jako největší update Nextu, který vlastně od jeho vzniku se v tom udál a kompletně přepracovává to, jakým způsobem vytváříme v něm ty stránky. Že tady vlevo můžete vidět zhruba, jak může vypadat nějaká struktura adresářová v té app složce, kdy, ještě tamhle vpravo, pardon, máte ukázku, jak se to dá zapnout. Next Configu je to pod experimentálníma funkcema. A dokáže to v tuhle tu chvíli i soužívat s klasickýma stránkama, jak je můžete mít ve svých projektech. Ale stránky, jo. To všechno, co je podbarvené zeleně, tak jsou adresáře v tuhle tu chvíli a každý ten adresář je vlastně jedna stránka. Můžou být i dynamický, můžou být i neviditelný, ale to už bych do toho úplně jako nerad zacházel. Tamhle jsem si vypůjčil z oficiální dokumentace, protože neumím kreslit tak hezky jako Juraj, jak zhruba to může vypadat. Každý ten adresář teda znamená jeden segment v té URL adrese a potom tam jsou nějaký soubory. Nejdůležitější soubory a zároveň nejzajímavější si myslím, že jsou layoutové soubory. Vždycky úplně na té první úrovni by měl existovat nějaký takzvaný root layout, tomu říkají, který musí obsahovat HTML a body tagy. A jaký tam mám další obsah, to už je na mě. Můžu potom vytvářet další layouty, které jsou pod nějakýma stránkama. A ty layouty dohromady se mi vlastně skládají. Takže když začínám s jedním layoutem takhle, potom si tam přidám nějaký sidebar, tak všechny stránky, které jsou pod tím, tak tam ten sidebar budou mít a nemusí ho znova vykreslovat. Takže právě třeba tady tenhle ten nested layout, což je tu ten pro dashboard, tak má nějaký sidebar a další obsah je až v něm. A dalším typem souboru, který se tam objevuje, jsou hlavičky. Ty úplně nahrazují dosavadní next head, pomocí kterého se hlavička generovala. U hlaviček je specifický to, že ty na rozdíl od těch layoutů se do sebe neskládají. Takže každá stránka musí mít tu hlavičku úplnou, tak jak chceme, aby tam byla. To znamená třeba charset, viewport a favicon musíme vždycky poslat. Neexistuje možnost, že bychom ji neposlali. Takže protože měním třeba titulek na každý stránce, tak mám hlavičku na každý stránce. To mi v tuhle chvíli trošku vadí, doufám, že se to ještě třeba do půl roku odladí, aby to bylo o něco použitelnější. A to, co jsou page, tak to jsou obsahy vlastně těch jednotlivých stránek. Tamhle můžete vidět už jako nějaký náhled, který jsem spíchnul dohromady, když jsem si připravoval tu prezentaci, kdy toto celé vlastně je nějaký ten můj úvodní layout. Tady potom mám ten sidebar, o kterém jsem mluvil, to je ten můj druhý layout. A tady teprve mám obsah té stránky, což je v tuto chvíli tenhle ten jeden řádek. A to je to jediné, co se mi vlastně stahuje ve chvíli, kdy já na tu stránku přijdu z nějaký jiný stránky, kterou už mám přednačtenou třeba. A co je na tomhle přístupu dál zajímavý, je, že všechny ty komponenty, které já takhle používám, tak jsou automaticky a ve výchozím stavu serverový. Takže úplně nová feature Reactu 18 a teďka teda i Nextu 13. Takže všechno tohle se nějakým způsobem generuje někde na serveru a mně se posílá jenom ten výsledek. Podporuje to třeba i nějaký streaming, kdy se mi pošle fakt jenom to, co potřebuju a můžu si na to čekat volitelně dlouho. Takže neblokuju vykreslení té stránky, protože čekám na jeden request v nějaký komponentě, která je třeba úplně dole. A zároveň tam je na to navázaná funkce, že abych řekl, že nějaká komponenta je klientová, to znamená vlastně interaktivní, tak musím na první řádek před všechny importy dát direktivu use client. V tu chvíli je ta komponenta vlastně client side, renderuje se vždycky na klientu, neposílá se ze serveru a všechny ten JavaScript, který já v ní používám, tak vlastně musím si stáhnout a používat.
V tomto případě to je třeba nějaký navbar, protože tam potřebuju pracovat, já jsem to trošku odmazal, ale potřebuju tady pracovat třeba s nějakým pathname, abych dokázal říct, který ten link je aktivní. To prostě ze serveru si v tuhle chvíli nedokážu poslat, protože na serveru nevím, na jaký jsem URL adrese. Což je trošku divný, ale třeba s tím ještě něco budu dělat. Úplně změnili přístup k fetchování dat, ať už server side nebo client side. Tu ten příklad je server side a tam ten vpravo je client side. Liší se to vlastně tím, že pro server side já tu komponentu můžu mít klidně asynchronní a rovnou v ní si můžu vyčkávat nějaký data. Tohle konkrétně stahuji něco z GitHubu over Nextu. A tuhle komponentu já potom používám jako jakoukoliv jinou komponentu. Nějak mě to neomezuje. Jediný co, tak v tuhle chvíli si TypeScript ještě se mu to úplně nelíbí, ale na tom se prej pracuje. Co se stane na pozadí je, že vlastně tady se mi stáhnou nějaký data a v tu chvíli se mi ta komponenta z toho serveru pošle. Já mezi tím můžu zobrazit nějaký loading stav, nějaký třeba skeleton pěkný, animovaný, aby člověk si myslel, že se něco děje. A jakmile to doběhne, tak se mi ta komponenta vykreslí. Vpravo je teda client-side případ, kdy se můžu použít tu samou funkci, ale obalím to do use hooku, který má v tuhle chvíli takový divný název, možná se to taky ještě změní, který vlastně čeká na to, až doběhne promis. A potom se mi ta komponenta taky dál vykreslí. Tak. Na závěr bych chtěl zmínit, že všechny věci, ze kterých já jsem vycházel, se dají dozajista najít na nový dokumentaci Nextu, která je v tuhle chvíli v beta stavu. Mají tam velice hezky popsaný ty nové věci v app složce. Zároveň jsem to opravdu teďka jenom nakous, abyste viděli, jak se to nějakým způsobem dá používat. Je tam spousta dalších věcí, které by stály klidně za samostatnou přednášku. To uvidíme třeba někdy na jaře, až mě tady zase překecají, abych něco řekl. Chci zmínit určitě i novou dokumentaci Reactu, která je mnohem, mnohem lepší než ta současná. A vyloženě je vidět, že si to někdo fakt vzal srdci a pracuje na tom. A myslím, očekávám, že někde v polovině příštího roku by už mohla být kompletní a nahradí tu, která je současná. Ale doporučuji určitě třeba, pokud máte problém s nějakýma reaktníma hookama, přečíst si tu novou dokumentaci, kde je to mnohem, mnohem líp vysvětlený. Tak, teď za mě vše. Já vám moc děkuju, že jste to tady se mnou vydrželi. Já mám dotaz. Zkoušel jsi, nebo budeš zkoušet upgradeovat verzi třeba dejme tomu Nextu 12 na tu 13 na nějakém komplexnějším projektu, jestli už to zkoušel nebo ne, a jestli jo, tak je to velký problém, nebo protože já co jsem jako zkoumal tu dokumentaci, tak je to docela zásadní rozdíl, jako ta app directory. Sice je možnosti nepoužít, ale třeba dejme tomu, já nevím, budu chtít ten nový image a chtěl bych to, tu 13 teda použít na tomto projektu. Ale jestli je to problém nebo ne. A co se týče třeba toho nového image, tak to není žádný problém, to je drop-in replacement. A pro třeba změnu toho Next Linku ze starších do novějších verzí Nextu na to existují takzvaný code mody, který se jenom spustí v terminálu příkaz, ono to proleze veškerý zdrojový kód, co ty máš, a změní to automaticky. Můžou tam vzniknout nějaké chyby, takže je určitě lepší to zkontrolovat. A co se týče té app složky, tak v tuhle chvíli bych to asi jako nepoužíval na nějakých větších produkčních projektech, ale třeba jako na osobním webu bych se toho vůbec nebál. A každopádně, když jsem si chystal nebo začínal chystat tuhle tu prezentaci, tak jsem spálil vlastně, dá se říct, den času na tom, že jsem právě zkusil převést si projekt do té 13 a spálil jsem se na tom. já když to vidím, jako, nebo když jsem to viděl poprvé, tak na tom projektu, na kterým bych eventuálně na tím přemýšlel to upgradeovat, tak zrovna tam bych jakoby využil, je to takový specifický případ toho, že by se mě víc hodila ta app directory, než to, jakým způsobem funguje vlastně ten Next, nebo fungoval doteď. Hmm. Takže tak. A díky. Nazdar, počuji, já se chcem opýtať. V app directory je ten root layout. Ja som teraz migroval nejaký malinký projekt na to. Strašne ma tam štvalo, že tá
index page používá root layout. Já jsem té index page chcel nadstavit její vlastní layout. Dá se to nějako? Dá se to udělat. Já se vrátím v té prezentaci kousek vejš. Vlastně jakýkoliv ten adresář, tady v tom případě třeba ten dashboard, může být v normálních závorkách. V tu chvíli se z toho stává taková jakože neviditelná skupina. A ta skupina... Hranaté, alebo, já ty myslíš, ty je group? Jo. Ale to se mi nepáčilo, lebo oni v dokumentaci mají napísané completely different UI. Že například admin sekcia, back office a potom frontend, jako já nevím, e-shop. A co jsem právě nechcel použít. Takže já jsem nakonec jako keby... moja index page používá sidebar a moja profil page používá nie sidebar, prostě iba obyčajný obsah. A ja som prostě musel ten sidebar inkludnúť do súboru page TSX na rúte. A to sa mi nepáčilo, ja som ho chcel mať v layoute. Ale keďže ten layout na tej root úrovni je ten root layout, není to layout tej index page, ale je to layout všetkých page. A to mi prišlo ako prostě nedomyslené. Souhlasím, že tam můžou nastávat tyhle ty situace. Taky mě napadlo pár příkladů, kde to určitě bude dělat problém a člověk stráví spoustu času jenom nad tím, že vymýšlí, jak to vlastně poskládá dohromady. Ale myslím si, že zrovna pro tenhle ten tvůj případ, to, že to bude v těch závorkách, tak ty můžeš mít vlastně dva různý root layouty. Jeden třeba jenom pro tu tvoji indexovou stránku, a druhý pro všechno ostatní. To je rovnák na ohybák, mi přijde. Ještě můžem jednu otázku, jeden slide ďalej, tam jak jsou ty fetch funkcie, tak tam je ten taký option cache, force cache, ono to vraj mimikuje to get server side props, get static props, myslím, jo. Že force cache je prostě get static props. A čo, ak používám jako Figmu, alebo teda Prismu, že tuto fetchujem nějaký API endpoint, ale čo keď si fetchujem svoju vlastnú databázu, že dá sa vlastne ako urobiť get static props bez toho, aby som používal ten ich úžasne enhancenutý fetch? Existuje tam funkce, která si teď nemůžu zabavit, vzpomínat, jak se jmenuje, ale naplní vlastně statický data do té stránky nebo komponenty podle toho, co tam zrovna potřebuješ. A ta se potom cacheuje, dá se říct, neomezeně. A teda děkuju za doplnění, zapomněl jsem říct, že pomocí tady té cache direktivy vlastně se dá mimikovat současné funkce getStaticProps nebo getServerSideProps, který vlastně v té app složce zanikají a nedají se tam už vlastně dál používat. A mě by zajímalo, kdybych použil use client na page, a to znamená, docíl bych tomu, toho, že ta aplikace nebo část aplikace se bude chovat jako čistě SPAčko. A mají to docela chytře pořešený, že vlastně klientská komponenta v sobě nemůže obsahovat server-side komponentu. Takže tím, že dá se říct, celá tvoje page by byla client-side komponenta, tak už všechno, co je v ní, musí být taky client-side. Takový omezení. Nicméně nic ti nebrání v tom mít tu page server-side a všechno, co... všechny komponenty, které jsou potom v té page, mít klidně client-side. Jasně, mě jde spíš o to, jako jestli je nějaká restrikce na to, že mám page a tam musím vlastně fetchovat nějaká data. Nebo dostávám vlastně data, jako kdyby toho samotného requestu na nějakou konkrétní URL, tak jestli ten page musí se chovat jako že server komponenta. Popravdě nevím. Myslím si, že u page to ničemu nevadí a neměl by to být problém, ale stejně tak ten layout pořád bude server-side a ta page se vlastně vkládá do něj. Ale mám to rozjetý na notebooku, jestli tě to zajímá, můžeme to zkusit rubnout. Jo, určitě.